Takže Jirko, pokud mě paměť neklame, tak je to rozhovor opět po vítězném zápase, kdy na poslední jsme dělali po prvním zápase s Dubravkou. Takže 3-2 s rytmou, Jirko, určitě velká spokojenost po vítězství v derby. Tak já myslím, že kluci si zaslouží absolutorium, jak to odbojovali. Hráli jsme to, co jsme chtěli, terén byl těžký, foukalo, hráli jsme to jednoduše, extrémní bojovnost. A takhle se prostě musí hrát v každém zápase. A jsem rád, že jsme to dneska předvedli a klukům za to patří do kabiny dík. Věřil jsi po inkasované brance na 1-2, že se takový obrat ještě podaří? No tak, za stavu 1-1 jsem říkal Brábovi, že si vítězný necháme na 88. A potom ten gól na 1-2 byla komplikace, ale věřil jsem, že můžeme vyrovnat jeden gól, nic neznamená. Samozřejmě třetí branka byla navíc a strašně nás potěšila. A ty jsi z brance taky zachytal, určitě se sám nenudil, v druhé půli tam šly nějaký nebezpeční balony, centry, jak jsi to viděl? Tak já myslím, že až na ten druhý gól celá obrana pracovala extrémně spolehlivě, hodně mi pomohli a myslím si, že jsme je pustili v podstatě jenom ke střelám z dálky, který se mi podařilo zalepit, takže tam nebyly dorážky a myslím, celý tým pracoval defenzivně výborně a tak by to mělo být v každém zápase. Takže Bohuš Trnadel, dneska hráč, který rozhodl toto utkání a Patrik Rokl ho nazval nesmrtelným při druhé brance. Boušku, gratulujeme ke krásným dvěma gólům a prosím tě, jak jsi to viděl ten zápas, který jsme nakonec 3-2 vyhráli? Tak já děkuju, to prvé, no já jsem šťastný, samozřejmě 3 body pro nás neskutečný štěstí, protože jsme čekali na to nějakých 17 zápasů, prostě za poslední 3 zápasy fakt, myslím si, že jsme udělali velký krok dopředu, kluci bojujou, makají, dřou, ale furt jsou tam takový ty školácký chyby, dneska se nám to povedlo, prostě 2x otočí výsledek, stejně jako v předchozích zápasech, bohužel nám tam vždycky chyběl nějaká ta troška do mlýna, aby jsme prostě to dotlačili, ten hřebíček do toho pověstný hřebík do rakve. Dneska se nám to povedlo, dotlačili jsme ho tam, i když některý kluci už tmeli z posledního. Já jsem strašně šťastný, že se nám to povedlo, že jsme ty 3 góly dali. Za poslední 3 zápasy jsme dali 7 branek, což si myslím, že jsme za podzim pomalu nedali. Takže já jsem šťastný. Každopádně mužstvo extrémně bojovalo v druhé půli. Skutečně to bylo, že všichni hráči do toho dali srdíčko. Bylo to tím, že se jedná o derby, nebo prostě už ten tým se semknul po tak dlouhý době bez vítězství a toužil to zlomit? Tak já si myslím, že oni bojují všichni od začátku. Jako nikdo se nechce odevzdat zápas, takže by sem přišel jenom si to odkopat, pokud nepočítám Dobrušku, tam to prostě po 2 vyhraných jednoduchých zápasech v přípravě prostě jsme přišli, mysleli jsme si, že to bude samo, ono najednou jsme dostali klepec. Takže myslím si, že teď kluci všichni vědí moc dobře, že pokud budou poctivě plnit svoje povinnosti, tak to odehrajou dobře a budou výsledky se přijdou. No. Starý Bohuš Trnadel, zase 2 góly v utkání, sám musíš mít vnitřně, určitě je to dobrý pocit. Tak zaprvé nejsem starý, to se necítím starý, ale tak samozřejmě dobrý pocit mám, jako 2 góly v divizi s 1 tréninkem v týdnu je samozřejmě úžasný, já jsem strašně šťastný. Prostě pro mě je to zadosti učení, hlavně jsem rád, že jsem mohl těm klukům dát prostě ty 3 body a že jsem jim mohl pomoct v tom, aby prostě se to povedlo. Jak jsi viděl ty góly, ještě mi pověz, tam první gól nádherný, střela z dálky, druhý gól po rohu. No tak ten první gól, tam byl odražený balon, já jsem si ho jenom stáhnul a teď mi tam nedošáhnul stoper, který na to měl nejblíž a říkám, tak teď už to prostě jenom otočím se, zvednu sem oči a gólman stál, myslím si, že hodně na přední tyči, říkám, tak to prostě zkusím to obstřelit, no a spadlo mi to přesně tak, jak jsem potřeboval, takže ideální balon. Druhý gól tam máme na tak trochu nacvičenou standardku, samozřejmě snažíme se to hrát na tu přední tyč, aby to tam padalo. Denny to v pravý moment prostě trefil úplně ideálně a já jsem tam zůstal mezi 2 hráči a sám přesně jsem to trefil pod víko, takže ideál.